Láska ke koním může vést k životnímu zklamání. Toubravka samozřejmě by se chtěla koním věnovat profesionálně. Chce být žokejkou, nicméně to není to pravé ořechové. Jaké vysvětlení dostane mladá Toubravka? Když to řeknu hodně ošklivě, Toubravka na to nemá postavu. Má vlastně své hobby, které může provozovat, ale bohužel teda jenom rekreačně. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Má svou nejlepší kamarádku, s kterou vlastně chodí do stájí. Myslíte Taťánu? Taťánku. Nechá si to rozmluvit od nás. Mm-hmm. Ani od otce, ani ode mě. Je smutná z toho. Mrzí mě to. Samozřejmě pak, když ona dostuduje vysokou školu, pak není problém, aby si to zkusila a sama pochopila, že na to bohužel nemá. Nepomohla by Toubravce láska? Je to těžký, za tím cílem si stejně půjde, protože to miluje prostě. Hezký dobrý večer. Hezký dobrý večer i vám a Vladimíra i vám hezký dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tak se posaďte. Tatínek milující svoji dceru. Tak by se to dalo definovat. Tak a tatínek, který přišel proto, aby vysvětlil, rozmluvil, aby zkrátka nastínil to, co se mnohým mladým lidem děje, že jejich plány, jejich sny se vlastně nemusí snoubit s tou realitou a že ne všechno, co si člověk, mladý člověk vysní, může dělat. Je to tak? Ano, je to tak. Pojďme tedy k vám jako k otci. Jste přísný táta, dodržující pravidla? V podstatě jak na co? Tak, teď se budu ptát vzdělání, zábava svého dítěte. Každopádně vzdělání na prvním místě, mm-hmm. zábava až posléze. Jasně. Láska ke koním, je pro vás zábava? Pro mě určitě, pro moji dceru též. Co kdyby chtěla se koním věnovat profesionálně? Toubravka samozřejmě by se chtěla koním věnovat profesionálně. Mm-hmm. Nicméně já jsem si snažil vysvětlit, protože Toubravka chce být žokejkou ano. do budoucna. A já jsem si snažil vysvětlit, že to není to pravé ořechové. Proč? Protože když to řeknu hodně ošklivě, Toubravka na to nemá postavu. Jinými slovy, že je velká. Je velká. Je velká. Žokejové, žokejky prostě určitě. Jsou spíš drobnějšího růstu. Určitě. Je to fakt. Teď mi řekněte, než to začneme prostě nějakým způsobem rozmělňovat, protože vím, že jako tátově se vám mluví o těchto věcech špatně, protože tátové maminky chtějí plnit svým dětem jejich sny, nechtějí jim kazit plány. Jakou máte představu o jejím vzdělání? Co bude, až dostuduje? Tak Toubravka inkluzivně ke koním, vůbec ke zvířatům, to znamená, že určitě až dostuduje, udělá vysokou školu, tak by se měla věnovat profesi, oboru, mm-hmm. kde vlastně s těmi zvířaty přijde do styku a bude se jim moc dále věnovat. Jasně. V tomto případě jsou to koně. Mm-hmm. A jinými slovy, bude moci dělat to, co má ráda, jenom s tím jedním malým dovětkem, že nikdy nebude profesionálně žokejkou. Každopádně. Toubravka má svého koně, v podstatě máme společného známého, který má stáje. Mm-hmm. To znamená, že tam má ustájeného svého koně, kterého jsem jí svého pořídil. Času zakoupil, pořídil, protože Toubravka si to moc přála mm-hmm. ke svým narozeninám. Hodnej táta. Takže vy máte svého koně nebo nemáte? Já mám maximálně svého favorita, ale nemám svého koně. Nejezdíte na koni? Nejezdím na koni. Ne. Samozřejmě jsem to zkoušel, ale nepropadl jste tomu. Nepropadl jsem tomu až natolik, že bych musel se tomu věnovat. No, jinými slovy je to tak, že se věnujete své práci a prostě nemáte ani tolik času na to, abyste se koním mohl věnovat. Chápu to dobře? Chápete to dobře, nicméně ten čas samozřejmě si najdu, abych se ať už s Toubravkou nebo se svojí přítelkyní podíval vlastně do stájí na Toubravku, jak jezdí na koni a nějakým způsobem se pověnoval ve svém volném čase. Mm-hmm. Tomu tatínkovství. Jak se říká tátovi?
vlastně negativní informace, kdy víte předem, že nemůžete plnit ta přání, ty sny, kdy vědom si reality nechcete zkreslovat, nechcete dávat plané naděje, plané iluze. Takhle my jsme o tom, že by Doubravka jednou nebyla žokejkou, doma mockrát hovořili a Doubravka to nechce pochopit, snažím se jí to nějakým citlivým způsobem už nějakou dobu vysvětlit, ale jaksi Doubravka se vždycky otočí a odejde vlastně z místnosti. Je myslavě urazí? Urazí, dá se to tak říct, ale spíš mně připadá, že jakože je smutná z toho. A nepředkládá vám, a teď už jsem ryze osobní, že vy si žijete svůj život tak, jak jste si ho vlastně naplánoval a i to, že jste vlastně šťastný, máte přítelkyni a já nevím, a prostě jí nechcete dopřát kousek jejího štěstí, protože děti, byť ona už je dospělou těsně, tak jsou nekompromisní, jsou někdy až zlé. Ona se to samozřejmě snaží stavět do této roviny, nicméně v podstatě ode mne má, co si přála, což je její kůň. Ano. Má vlastně své hobby, které může provozovat, ale bohužel teda jenom rekreačně. Jasně. Není to prostě není tak, to... aby... A nechtěl jste někdy alespoň malinko... Teď nechci říct zalhat, protože lhát se nemá. Taková ta milosrdná lež, jako že člověk řekne jo, ale třeba když to půjde, nebo prostě něco, ale vy víte, že to nepůjde, protože jednak je vysoká, jednak ani váhu neodpovídá. Samozřejmě, tady je otázka jejího studia. Samozřejmě pakliže ona dostuduje vysokou školu. To je podmínka? Podmínka. Škola především, vzdělání. V souvislosti s tím vzděláním hobby, které vlastně má, a pak není problém, aby si to zkusila, i když já předem vím, že tato myšlenka spěje k zániku, ale... Myslíte si, že bude víc zklamaná potom ještě, když si to vyzkouší, anebo naopak nenastane třeba realita, že řekne ano, tati, tak prostě měl si pravdu, nevím. Ta realita samozřejmě může nastat, že řekne tati, měl si pravdu a já bych za to byl samozřejmě moc rád. Ale říkám, ta situace nastane, až vlastně dostuduje, až vlastně bude něčím nebo jasně, někým. Jasně, to má před sebou ještě pár let studií. To má ještě pár let studií. Protože je 18, jestli se nepletu těsně, takže to má před sebou. Co kamarádky, co kamarádi, protože v životě mladých lidí prostě přátelé hrají velkou roli a u těch koní už je Doubravka jako mladá, není sama, je tam spousta jiných lidí, kteří buď podporují, nebo naopak podporují vás. Víte o nich něco, o přátelích, nebo jenom určitě tak? Má svoji nejlepší kamarádku, s kterou vlastně chodí do stájí. Myslíte Taťánu? Taťánku. Hmm. Takže není problém, tam vlastně děvčata spolu jezdí na koních a... Mluvil jste s Taťánou o tom, co si přeje vaše dcera, protože určitě se s ní o tom baví i určitě, Doubravka. Určitě, určitě. A jaký je její názor? Já si myslím, že Taťána se ztotožňuje s mým názorem. Jasně. Ale Taťána, tam je ten rozdíl, ona tou žokejkou je. Taťána, ano. Taťána má ty propozice na to, aby byla žokejkou. Štíhlá, lehká. Kdo byl dřív v té stáji? Taťána nebo Doubravka? Taťána. A přivedla tam Doubravku. Přivedla Doubravku. A nebylo to třeba tak, já se na to můžu zeptat Taťány, ona je tady, ale zeptám se i vás, jestli o tom nevíte. Nemohla si planě Doubravka právě myslet, že když ji tam Taťána přivádí, takže je to právě ta víra v to, že z ní udělá taky dobrou žokejku? Určitě tu víru měla. Domnívám se, že Taťána měla být takovou podporou, možná i Taťána měla za ní, jak se říká, lobovat v tomto. U vás. U mě. Což samozřejmě Taťána zkusila, ale... Vysvětlili jste si to. Taťána je tady, pozveme si Taťánu. Taťáno, prosím. Tak vy pro změnu, když na tom koni sedíte, tak ani neví, že tam sedíte. No,
Tak bohužel, no, ona nemá na to proporce. Nechci být zlá, ale nemá. Nebuďte zlá, buďte upřímná, to stačí. Já jsem jí chtěla dovízt ke koním, protože jsem viděla, že jí to k tomu táhlo. Měla odmala ráda zvířata, my se bavíme už od školky skoro. Hmm. A prostě chtěla jsem udělat pro ní to nejlepší. Jasně, takový dobrý gesto, dobrý skutek se říká. No, já vám nebudu nalhávat jednu věc, což budete možná zklamaný vy, protože víte, že Doubravka by měla sedět tady s námi ve studiu. Všechno tomu nasvědčovalo. Ale poté, co jste si to ještě tak nějak asi omílali, tak prostě nepřišla. Nepřijde a odešla. Říkala, že na vás prostě počká venku a že sem nechce. Nevím, jestli je úplně naštvaná, smutná, nevím. Nevím, to vám neumím Ravka říct. Ravka samozřejmě má své stavy, ale že by to až takhle vyhrotila? Vyhrotila. Vyhrotila, řekla, že prostě ne, že jí nikdo nic nepřejete, že jí nevěříte a že ona bude dobrá a tak. Ona si myslela, že právě jí to vůbec nepřeju a že jí chci od toho odstranit, že si myslela, že se jakoby bude lepší než já. Mm-hmm. Ale já neříkám, že by nemohla být lepší, ale musela by mít právě jiný proporce trošku. Ale to těžké. Pardon, o tom jsme se bavili spolu, jestli by si to mohla nějakým šetrným způsobem to vysvětlit a podpořit vlastně moji osobu v tomto. No, nevyslyšela to, protože si myslí, že jste se prostě spikli proti ní a že jí to zkrátka nepřejete. A Tatiano, ve vašem případě je to tak, že prostě jasně, že tím, že jste tam dvě, tak vždycky může jenom jedna jezdit a tím pádem, že jste to vy, protože jste tam prostě díl a nepřipustí si ten fakt, že na to nemá. Že to prostě nejde. Mrzí mě to. No, myslím si, že vás to ještě víc mrzet bude, protože proto jsem se ptal, jak se tátovi vysvětlují tady ty špatné věci, protože vždycky se to člověk snaží nějakým způsobem omluvit a já, když se tak nad tím zamyslím, na všechno je nějaká výmluva, nějaká odpověď, nějaký příměr. Jak vysvětlit dítěti, že je přerostlé na svého koně a že prostě nemůže být žokejem, nevím. Nevím. Tak je to v podstatě i o té soudnosti toho dítěte, což tu soudnost moje dcera zřejmě nemá. Mm-hmm. A nemůže se to potom změnit až časem, až jednou se zamiluje, pozná přítele, bude prostě mít zase jiné zájmy. Není to jenom proto, že... A teď se budu ptát, Tatiano, i vás, že jste prostě kamarádky od školky a že jste se zhlídli ve zvířatech a že prostě vás vidí, jak jezdíte na koni a že se jí to zkrátka jenom líbí. A ta představa, že ona bude sice pracovat se zvířaty, ale bude stát na zemi a nikdy se nevznese do toho sedla, myslím v tom závodním slova smyslu, protože jezdit může samozřejmě. Já myslím, že částečně v tom to je, protože vidí, že já jsem v tom dobrá, nechci se chválit, ale pár titulů mám a nic. Jasně. A ona by chtěla taky. Chtěla by to prostě a nechce někde zůstat jenom ve stájích. A nebo jenom tak na výjížďkách. Mm-hmm. Chápu to? Ano. A to je právě o tom, jak jsme se bavili na začátku, aby si to, až teda skončí školu, vyzkoušela a sama pochopila, že na to bohužel nemá. Ale ten čas zřejmě přijde, ale do té doby to bude moc bolet. Vladimíre, byla někdy v životě situace, že byste si připustil, že na něco nemáte? Vzhledem k tomu, že podnikám, jsem ve styku s lidmi, řeším různé problémy, tak si to nemůžu připouštět. Ale stane se, že to není tak, jak si přeju. A teď to vezmu úplně jinak, tu otázku. Když by vám bylo 18, připustíte si, že něco nezvládnete, že něco nedokážete? Do té doby, než se mi to nepovede. Tak. Takže je to ta první facka pomyslná. První rána, první zklamání. Jste
jste tady proto, že jste říkal, že chcete zamezit tomu zklamání, chcete, aby to sloužilo i jako mustr pro spousty jiných lidí, kteří třeba chtějí dělat něco, co se jim líbí, co je možná i trošku baví, těší, ale co z nějakých důvodů nejde, což tady to žokejství je vlastně úplně nejlepší příměr. Jaká je Doubravka jako kamarádka? Je strašně hodná a přeje mi jakoby ty vítězství a tady to. Mm-hmm. Ale je strašně, jak bych to řekla slušně, cílevědomá jako její otec. Neznám ho teda osobně, ale co mi vyprávěla, tak právě jde si za tím, co má ráda a chce to. Proto nechá si to rozmluvit od nás. Mm-hmm. Ani od otce, ani ode mě, i když jí znám tak dlouho a přeju jí všechno nejlepší a ona to ví moc dobře. Mm-hmm. Ale zase podle toho, co se říká ve stajích, tak ona proto dělá maximum, že ona na sobě dře. Dře. Je to pravda. Jenom vy jste říkala, že sice na sobě dře, ale že ten výsledek to stejně nepřinese, protože to prostě není možný. No ale to si nechce připouštět právě. I když se snaží, tak to je těžký prostě. Je pro vás taky tou nejlepší kamarádkou, přítelkyní? Ano, je. Proto jsem byla hodně zklamaná, když se na mě naštvala a tvrdila, že jí to nepřeju. Tatiano, a můžu jenom vědět, jestli si vzpomenete, když jste jí brala poprvé do stájí, kde ano. Vy už jste to znala, kde vlastně jste věděla, že ustájíte koníka, který ho dostane třeba jednou od táty, pak ho dostala. Nemohla tam vzniknout nějaká mýlka, něco, co si mohla Doubravka myslet, že jí prostě slibujete a pak se to jako nenaplnilo? Já myslím, že možná něco u ní v té hlavě mohlo vzniknout, protože když jsem tam přišla s ní, tak se jí úplně rozzářily oči. Jasně. A měla strašnou radost, že může být s tím, co má ráda. A já jsem jí začala vyprávět i svoje úspěchy a tady to, a ona si asi myslela potom, že bude mít úplně to samé jako já. A nebylo to tak, že si dokonce i myslela, že ji budete prostě trénovat a že vlastně ty svoje zkušenosti, ty svoje úspěchy, jestli mi rozumíte, takže je prostě předáte, že jí to naučíte, že to know-how, který člověk vlastně v něčem má, takže ho prostě předá. Já toho celkem lituju, že jsem jí sama vlastně dala tak trochu tu planou naději. Mm-hmm. Takže právě... Jasně. No, ona se vlastně tak nějak jako dostala do vašich snů, do vašich cílů, do vašich plánů. Malinko si je chtěla převzít pro sebe a ono to úplně nejde. Co si myslíte, Vladimíre, že bude teď? Protože není tady. Bude na vás čekat zřejmě u auta nebo nevím, někde. Jaká bude ta debata? Debata bude v podstatě na to samé téma. Aha. A? Ale bude vám něco asi vyčítat, nebo protože já si myslím, že v ní bude takový vztek, taková bolest a to ještě se přiznám, my nekončíme. Já mám i pro vás asi zřejmě ještě jedno překvapení. Úplně nevím, jestli příjemné, nepříjemné, to si netroufám říct, ale prostě překvapení to je. Bolest je v ní už dlouho. Co na to vaše přítelkyně? Tak přítelkyně samozřejmě také ví, že Doubravka nikdy nebude závodit. A v podstatě tam komunikace mezi Doubravkou a mojí přítelkyní je taky na bodu mrazu, bohužel. Aha. Jako, že jí Doubravka ani nebere, jako, nebo jenom téma koní? Téma v podstatě koní, jinak samozřejmě Doubravka je, myslím si, slušně vychované děvče, takže nepřenáší tu svoji psychiku v jiných věcech. Jo, do vztahu. Do vztahu našeho a že by se třeba snažila ten náš vztah nějakým způsobem narušit. Jasně, nebo rozbít. Nebo rozbít, nedej bože. To byste se asi nenechal zase. To bych se asi samozřejmě nenechal. Tak.
Já už jsem to tady říkal několikrát, že děti si myslí, že v určité fázi prostě rodiče jsou tou oporou a tou pomocí a kdo jiný by jim měl splnit jejich sny nebo pomoci, ale splnit ty sny, než rodiče. To se u vás úplně neděje. Jak svůj život žije plnoletá dcera, když není u koní? Víte o tom něco? Tak samozřejmě, co vím, tak Doubravka veškerý svůj volný čas tráví u koní. Mm-hmm. S Taťánou? Předpokládám, že s Taťánou a možná i s dalšími kamarádkami. Vás je tam víc v těch stáhích. Ano. Spousta holek, kluků, mužů, žen, takže taková jedna velká parta spojuje vás láska ke koním. Vy tam sem tam máte i takové sedánky, když dojezdíte, že si chlapi dají pivečko, holky si dají vínečko, když už nemají tu zodpovědnost. Doubravka je dospělá, takže v tomto kontextu je to všechno v pořádku. Nepomohla by Doubravce láska? A ptám se jenom proto, že vy svého přítele máte. Já myslím, že to ani moc nepomůže, protože i když si někoho najde, nebo našla někdy, tak stejně prostě je to těžký. Za tím cílem si stejně půjde, protože to miluje prostě. Já vím, ale přece jenom, když už nefunguje táta, když už nefunguje nejlepší přítelkyně, a kdyby měla přítele, tak ten přítel přece jenom dokáže ty věci pojmenovat zase jinak a u toho partnera cítíte tu oporu. To, že vám jde o společnou věc, že vám jde o to dobro. U toho táty to přece jenom malinko už eliminujete. Navíc teda, když máte přítelkyni, která, a teď se omlouvám, je trošku mladší. Takže trošku víc. Tak. A by mohla být vlastně sestrou Doubravce. V podstatě. Není i to, co může Doubravku štvát a tím jí trápí, že vlastně, když si něco přeje vaše přítelkyně, tak to prostě má. A Doubravka si přeje jezdit na koní, být jockeykou a prostě to nemá. Ale Doubravka může jezdit na koni. Na ale koni ano. Bohužel jen rekreačně. Tak. Tak jestli to nebere jako, jestli mi rozumíte, takovou nějakou nefér situaci, nefér hru. Já si myslím, že s mojí přítelkyní si rozumí velice dobře, protože je mezi nima nízký nebo nižší věkový rozdíl, takže tam si nemyslím, že by byl nějaký problém v komunikaci. Miluje vaše přítelkyně koně? Líbí se jí koně. Tak, ale není to tak, že bych chtěla být jockeykou. Já se jenom ptám, jestli máte doma, protože to byste měl peklo, to už by bylo. Ano. Mít doma přítelkyni, která by chtěla být jockeykou, tak to už by bylo peklo. Říkám to jenom z toho důvodu, že za chvíli přijde jeden mladý muž, to je vlastně napováženou v tomto případě, protože když řeknu jméno Ctibor. Můj otec. Překvapení, že přijde? Celkem jo. Tak, jaký je táta? No, občas je dobrý, ale něčím mě poslední dobou naštval. Jsi teďka úplně jakože zatuhla, ale on vám přeje koně? Přeje. On sám byl, je bývalej žokej. Jasně. Takže trénuje svoji dceru? Ano. Pomáhá jí? Občas, ano. Já spíš radši sama se trénuju, ale občas mi pomáhá. Hlavně rád pomáhá ostatním, co jsou ve stájích. Jasně, co jsou v klubu. Hm. Oni ho mají rádi, ale že jo, docela. Hm. No proto je vy ho znáte? Ano, Ctibora znám samozřejmě velice dobře, dlouhodobě. V podstatě Ctibor je majitelem stájí. Ano. A já, když jsem zakoupil dceři koníka, tak vlastně jsem ho ustájil u Ctibora. Mm-hmm. Mluvil jste se Ctiborem někdy o své dceři a o tom jejím snu, o tom jejím přání? Samozřejmě je pravda, že s Ctiborem se nevídám tak často. Jasně. Ale mluvili jsme o tom a Ctibor mi dal za pravdu, že Doubravka jaksi rekreačně prostě. Ano, rekreačně. Ctibore, prosím.
Krásný den. Neříkejte, že vás bolí záda, nebo že vás něco bolí. To bych řekl, že jste neměl jezdit na koně. Závodně. Určitě mi nic nebolí. Tak. Koně jsou pro vás láskou, láskou je pro vás vaše dcera. Je fajn, že dcera jde ve vašich šlépějích, že vlastně nějakým způsobem pokračuje v té rodinné tradici? Tak určitě asi každý rodič by si přál, aby to jeho dílo nějak pokračovalo a tak určitě já jsem rád, že má dcera pokračuje v mých šlépějích a snaží se být tím, čím jsem já. Jste vyhrál spousty závodů, to je pravda. Nikdy jste nechtěl jezdit úplně tak, jako že by se o vás někde psalo, byl v televizi, jsou to spíš jako ty regionální, ale co pro vás znamená kůň, Ctibore? Když se řekne prostě kůň, když ho vezmete jako jedno zvíře, teď vůbec nemyslím, odmyslete závod. Tak samozřejmě určitě láska k těm koním, nebo prostě by to... Já nevím, teď se asi naběhnu trošku, ale každý má nějaký svůj koníček, svou lásku, svůj cíl, co by chtěl dělat a prostě určitě naplnění v životě. Víte co, my vždycky, jak šmejdíme trošku, jak se ptáme, tak jste prý několikrát pronesl a že se za to vůbec nestydíte, že koně jsou pro vás víc než lidi. No, mnohdy je to pravda, no. Spousta lidem se nedá věřit. To je fakt. U těch koní tam člověk, když udělá chybu, tak ví, že udělal chybu, ale ten kůň, to je jako pes asi, myslím. Akorát trošku větší. No, přesně. Táta vás vedl k lásce ke koním, to bylo takový ruku v ruce. Jste holčička. Já nevím, jestli holčičky to mají snažší u koní, že za ně sem tam něco udělají chlapy, když tam jsou, nebo jestli musí dřít úplně stejně jako muži? Já myslím, že je to podle toho, jak si to každý udělá. Já teda se snažím si dělat všechno sama, ale jsou tam některý, který se nechají to sloužit. Pomáhat jako. Když vezmu doubravku. Doubravka, když se jede na výšku rekreační, jede s váma, tak umí se o koně postarat? Cítíte tam tu její lásku ke koním nebo ne? Ano, cítím. Je to tak? Má je hodně ráda. Mm-hmm. Proto bych jí přála, kdyby byla aspoň nějakou veterinářkou nebo něčím takovým. Ona k tomu spěje. Ona chce být opravdu buď veterinářkou nebo teda každopádně ošetřovatelkou, protože říkala, což tatínek ví, že když ji ta škola prostě nepůjde, tak nebude veterinářka, bude jenom ošetřovatelka. S tím jste ztotožněný, kdyby to nevyšlo, ta veterina, že bude ošetřovatelka? Já předpokládám, protože Doubravka je chytré děvče, čili předpokládám, že tu vysokou školu udělá a dostane se tam, kam v podstatě by se dostat měla a možná i chtěla. To je ta veterina. To je ta veterina. To je ta veterina, aby se mohla věnovat koním. Určitě. Koním. A koně samozřejmě rekreačně. A potom si najde manžela, bude mít děti. A pohádky je konec. Pohádky je konec. Vy budete mít klid. Takhle by se to dalo říct. Pojďme se bavit o talentu Doubravky. Ona tady není, což i pro vás je zklamání. Vy jste mi to říkal ještě, než jsme vůbec začali tady s tím povídáním. Co vás klamalo nejvíc, že nepřišla? Sám nevím, ale kolikrát to s těma dětma myslíme dobře, ale oni nás pak vůbec nepochopí a možná je to i tady ten případ, že nevím, špatně si to asi vyložila, nebo prostě spousta těch dětí si myslí, že jim chceme ublížit, nebo že je nechápeme a ono to tak není, ale nevím, možná je to tady ten důvod, možná je to jiný důvod, nevím. Ona za váma dostájí a vlastně na váš statek chodí de facto každý den, tráví tam spousty času, vždycky po škole, nebo když zrovna nemá školu, tak je tam úplně celý den. Víte, pro ní bylo zklamáním, já už jsem to říkal tátovi, říkal jsem to vaší dceři Taťáně.
říkám to teď i vás, že vlastně všichni tři táhnete za jeden pro vás a ona cítí, že jste všichni proti ní a u vás jí to mrzí ještě víc. No, tak slyšeli jsme tady hodně těch řečí o tom, že opravdu, já to vím sám, já bych jí to sám přál, aby mohla dělat žokejku, ale s tou svou postavou to opravdu nejde a právě v tomto možná vůbec nechápe, že já jí to říkám kolikrát taky, aby si to rozmyslela a může zůstat u koní, ale tak, jak třeba říkají táta, že prostě měla by zůstat u toho rekreačně, protože opravdu na to nemá vlohy. Navíc já jsem byl za to, aby jí to vysvětlil v podstatě profesionál Ctibor, který vlastně ví, o čem je řeč. Mm-hmm. A tím jí to v podstatě i v té hlavičce usnadnil. No. Nějakým způsobem. Ctibore. Kdo jiný by opravdu měl mladému člověku vysvětlit, co potřebuje kůň, co potřebuje tento sport, kde se dělí sport a rekreační výšťka, než vy. Ono to ale bylo tak, že alespoň co jsem zachytil, když Doubravka potom odcházela, když jste se tak nějak jako nepohodli, byť jste si asi nemyslel, že odejde úplně. Vy jste jí to vlastně asi nikdy neřekl, že nemůže být žokejkou, nebo řekl jste jí to? Řekl jste jí to z očí do očí, že prostě může jezdit jenom na výšťky? Ze začátku jsem jim to jakoby říkal v náznacích, ale pak jsem to párkrát řekl, že opravdu na to není stavěná s tou svou postavou, protože by musela být opravdu daleko menší a lehčí, než je. Ale ona na té chodbě potom plakala a říkala, že vám věřila a že jste jí sliboval, že to jednou dokáže. Tak tomu nerozumím. Kolikrát právě, jak už jsem říkal, ti děti to nechápou, těch rodičů, ty si myslí, že pro ně myslí jenom zlo, ale... Rozumím. Tatiano, jste říkala, že vás táta nazlobil něčím. Jestli si to tak pamatuju, že jste to tady tak špitla? No, nevím, jestli je vhodné o tom mluvit. Nechcete to prozradit spíš vy? To je to, co bylo na té chodbě? To je to, co se tam odehrálo. Věc, které jste už mluvil, mm-hmm. Ale zamluvil jste jí a řekl jste, že to možná prozradíte později. Takže vy to víte. Ano. A nejsem z toho nadšená. A jestli se nepletu, tak je to ten důvod, proč tady Doubravka vlastně ve finále není. Jeden z těch důvodů to je. Jak moc si myslíte, že znáte svoji cel? Tak samozřejmě jako podnikatel, který je neustále mimo domov v rámci svých aktivit. Má mladší přítelkyni? Má mladší přítelkyni, tak znám svoji dceru v rámci možností. Mm-hmm. Ale samozřejmě pak, když jsem doma, tak se snažím nějakým způsobem s ní trávit čas. A nebo teda aspoň vědět, kde je, možná i s kým je. Ve stájích. Ve stájích. S koňmi a se spoustou lidí. Nikde jinde ji nenajdete, to je pravda. To je pravda. Víte, že je zamilovaná? Tak do koní určitě. Ne. Víte, že má přítele? Nikdy o něm nemluvila. Já vám to teďka vrátím, jako bumerang. Vy jste o ní zase nikdy, nikde před nikým nemluvil tak, že jezdí na koních. Je to proto, že jste se za to styděl? Že byste řekl, že Doubravka jezdí na koních? Že chce být jockeykou a že to prostě nejde? Tak určitě jsem o tomto přímo nemluvil. Vy jste se styděl? Ani ne tak styděl, ale... Svět je malej. Třeba jsem nechtěl, aby se to dozvěděla od někoho jiného. Od někoho dalšího.
Aby to vypadalo tak, že ji rozebíráte za zády? Třeba. A neudělal jste to nikdy? Nevzpomínám si, myslím, že ne. Otec chce domluvit své dceři, která se chce stát žokejkou. Ano, je to tak. Bohužel k tomu ale nemá patřičné vlohy. Když to řeknu hodně ošklivě, Dubravka na to nemá postavu. No, ale to si nechce připouštět. Když řeknu jméno Ctibor. Můj otec. V podstatě Ctibor je majitelem stájí. Já bych jí to sám přál, aby mohla dělat žokejku, ale s tou svou postavou to opravdu nejde. Co všechno se táta dozví ve studiu? Jak svůj život žije plnoletá dcera, když není u koní. Víte o tom něco? Dubravka veškerý svůj volný čas tráví u koní. Jaké překvapení na něj čeká? Víte, že je zamilovaná? Tak do koní určitě. Ne. Nevím, jestli je vhodné o tom mluvit. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Víte, že má přítele? Nikdy o něm nemluvila. Jste teďka úplně jako, že zatuhla, ale... Takže vy to víte. Ano. A nejsem z toho nadšená. Vy jste si našel mladší přítelkyni, protože jste se zamiloval. Ano, to je pravda. Jakého partnera si představujete pro svoji dceru? Jaký by měl být? Kromě toho, že určitě aby byl úspěšný, aby byl vzdělaný třeba, protože to je pro vás asi taková nějaká laťka. Tak každopádně, aby měl rád koně. Mhm. Protože člověk, který nemá rád koně, tak by asi... S Dubravkou nevydržel. Asi by nevydržel, to je pravda. Respektive ona s ním. Ona s ním. Mm-hmm. Samozřejmě, aby byl nějakým způsobem zabezpečen po té materiální stránce. Jasně, aby se o ní postaral. Aby se o ní postaral. Zatím dobrý. Zatím to berete čistě manažersky. No, aby měl samozřejmě rád. A ona ho. A ona jeho. Co když vám řeknu, že to je Ctibor? To ne. To ano. Děláš si ze mě srandu teď? Ne. On by vám to býval řekl, ale ona si to nepřál. Kdybys mě to jako řekl? Až by to chtěla Dubravka. Teď by někdy přišel, ale... Někdy přišel čas. A kdyby přišel čas podle tebe? Kolikrát je doba, kdy musí uzrát, abys to pak dalo nějak říct. Ale v těch všech zmatcích, co teď panujou, tak... Zmatky panujou. A teď jsi jako uzrál, jo? No, víte, ono... No, ono to je... Aj... Vladimíre, ono to je takový, jako já jsem schválně říkal, že máte mladší přítelkyni, ono... Ano, ale tady nejde teďko o mě, tady jde o moji dceru. Já vím, ale ono je to vlastně úplně to stejný. To není to stejný. To si my tatínkové myslíme, nebo my rodiče myslíme všeobecně. Musím říct, že Taťána vlastně byla překvapena, že tady je táta, byť ho viděla už na chodbě, tak... Je 18. Ale je dospělá tam. No, Vladimíre, vaší přítelkyně je 21, teda bude jí 21. Já nevím, proč se tady pořád bavíme o mojí přítelkyni. Protože je to to stejné. To není to stejné. Je to to stejné. Vy jsi o tom věděla? No, věděla, no. Aha. Ale musím se jí zastavit, jí se to nelíbí. Jí se to nelíbí a dokonce se s tátou o tom bavili, ale zase aspoň je pravda... něco. Dobře, ale zase je pravda, že prostě... co ona může říct svému tátovi? Maximálně to, že se mu to ne... že se jí to nelíbí. Nenechal si to rozmluvit, když jsem se snažila. Taky se mi to nelíbilo. Si nemyslete. Víte, já jsem přemýšlel o tom... co asi cítí Dubravka a pak jsem přemýšlel o tom, proč sem nejde. Ona, ne, že sem nešla kvůli tomu, že všichni budeme mluvit o koních a o tom, že se nehodí na žokejku. Ona se bála toho, že tady praskne
to, co tady praskne. A věděla, že to tady praskne. A vlastně teď už je ráda, že to tady praskne. Já jsem jí dokonce slíbil, že jí kolegové pošlou SMSku, že to víte. Co bude teď? Já vím, že teď se to musí v té hlavě poskládat. Co bude teď? Pořád jde o koně. Pořád jde o to, že prostě... A tady jde především o moji dceru. Já vím, ale ona má ráda člověka, který miluje koně, který o nich mluví, který se o ně stará, který jí to hodně naučil. Já jsem měl trošku jinou představu o jím partnerovi. Promiň, Tibore, mám tě rád všechno, ale teda to... To ne, tohle. Já na to odpovím, že to bohužel jo, nebo bohu dík, nevím. Přišel jste sem kvůli dceři. To každopádně, ale... Teď víte prostě víc, než jste si myslel, že budete vědět. Já jsem se vám to snažila kolikrát říct, ale... Kdy? Ona mi to zakazovala. Aha. Ty nejsi dospělá asi. Jsem, ale já to myslela pro ní dobře a pro chtěla ní? Jsem, ať se rozhodne sama, kdy to říct. To já s ní, ale souhlasím. Proč by měla mluvit za Vašice? Proč? No. Jste tady tři dospělí lidé, ta čtvrtá na vás čeká u auta. Taťáno, hodně štěstí. Ať se daří její s koňmi. Nevím, co vám mám popřát. Zvládněte to, asi to zvládněte. Tibore, děkuju, že jste přišel. A myslím si, že si máte všichni o čem povídat. Já se rozloučím a mizím. Mějte se hezky.